Tohle je moje spirit speed. Já jsem kdysi žil, moje spirit speed. Jak jsem uvěřil, tohle je moje spirit speed. O mý minulosti dětství. Tohle je moje spirit speed. Jak jsem kdysi žil, moje spirit speed. Jak jsem uvěřil, tohle je moje spirit speed. O mý minulosti dětství. Já nechci se v mysli do minulosti vracet. Byl jsem mladý a bylo mi 20. Začal se mi život hroutí přivracet. Rozvedl se rodiče a opustil nás otec. Lidi jsem nenáviděl, mlátil, proklínal. S pocitem nenávisti v srdci jsem usínal. Kouřil jsem, pil, ve škole se neučil. Měl jsem svůj styl, hip-hopem jsem žil. Neměl jsem žádnou budoucnost a cíl. A můj život se ze dne na den hroutil. Pak poznal jsem holku z Ústí nad Labem. Myslel jsem si, že spolu navždy budem. Říkala mi, že mě miluje, přitom jiný omila. Když jsem byl pryč, tak mě podváděla. Proč právě já musel jsem tak trpět? Přišel jsem o ní o práci, neměl jsem kde bydlet. Pak přišly duhy, prázdnota, depresi, strach, temnota. Neměl jsem, neznal jsem pilota života. A lidi se mě ptali, more, co ti je? Ten den za mnou přišel ďábel, že mě zabije. Jako by přišlo za mnou s ďáblem celý peklo. Já spojil jsem ruce a hledal jsem světlo. A v tu chvíli, more, už mi bylo všechno jedno. Řekl jsem Bohu, když mě zachráníš, dám ti všechno. V tu chvíli už jsem neměl žádný důvod. Místo toho přišel Ježíš, dal mi život, dal mi sílu začít nový život žít. On dal mi sílu přestat kouřit a pít. A s ním i ty můžeš nový život žít. Stačí jen se pokořit a srdce otevřít. Ježíš není na obrázku. Ježíš není na obrázku, nedávej život sásku. Ježíš zaplatil nesplatitelnou částku. To všechno more, aby ti ukázal svoji lásku. Ještě máš nějakou otázku? Ježíš není na obrázku, nedávej život sásku. Ježíš zaplatil nesplatitelnou částku. To všechno, aby ti ukázal svoji lásku. Ještě máš nějakou otázku?